fakt hustý. Teda tobě stačí málo. Jo. Podívej, Dipre, polepila jsem si obličej diamantama. Prk. Au. A dá se to sundat? Budu doceněna až posmrtně. Ještě někdo otevřít? Já jdu. Nazdárek. Tvoje maličkost. Ano, má píseň je chytlavá. Vím, že se oficiálně neznáme, ale od včerejšího představení nemohu dostat z hlavy ten tvůj smích. Myslíš tenhle ten? A srdce mi plesá. Když jsem tě uviděl v hledišti, řekl jsem si, tamhle je spřízněná duše. Někdo, kdo umí ocenit, když má život lesk. To jsem přesně já. Kouzelné, prostě kouzelné. Tak kdo to tam je? Nikdo zlej dostane. Vážím si tvé diskrétnosti. Pan Sten není zrovna můj fanda. Nechápu, jak může být ten kyselý citron strýcem tak sladké broskvičky. Ideálně. Co kdybychom se odtud ztratili a popovídali si jinde? Třeba v mé kostymérně? Oh, kostýmy, juhu. Au. Líbí se ti to něco? Mně ano. Cože? Čau, Dipre. Koukni, co mám. Fuj, kde jsi byla? A co to máš za nechty? Teď vypadáš jak Wolverine. To koukáš, co? Byla jsem u novýho kámoše Gideona. Ten kluk je fakt zajímavý. Mabel, nevěř nikomu, kdo má háro větší než kebuly. Ale prosím tebe, ty si se mnou holčičí hry nehraješ, ale klučičí věci děláte se sousem furt. Jak to myslíš? Vypre, dáme vybuchnout párky do mikrovlnky. Jasně. To je bomba. Vybuchnout. Páni, výhled z vaší rodinný továrny je senza. Ještě, že jsme si oba vzali kukátka. Když se odtud se zhradívám na všechny ty lidičky dole, cítím se úplně jako král světa. A to z tebe dělá mou královnu. Cože? Teď seš na mě nějak moc milej, přestaň. Nemůžu si pomoct, mluvím z hlouby srdce. Odkaďže to? Mabel, nikdy jsem k nikomu necítil takovou náklonost. Hele, Gideone, já jsi bezva kluk, ale jen jako kamarád. Alespoň mi dej šanci. Mabel, prokázala bys mi tu čest a šla se mnou na schůzku? Na třídní? A-a. Odborovou? A-a. Myslím tím jít na rande. Slibuju, že ve vší slušnosti. No tak dobře, když chceš. Mabel Páncová, učinila jsi mě nejšťastnějším klukem planety. Ty mi čucháš k vlasům? Parkování zdarma. Není to opravdový rande, prostě jsem nechtěla ranit jeho city. Tak jsem mu jako hodila kost. Mabel, takhle kluci nefungujou, vždyť se do tebe zabouchne. To určitě, tak roztomilá zase nejsem. A mám tě, jo? No jo, roztomilá, to ty nejsi. Čeká nás kouzelný večer, má paní. A je. To se divím, že tě sem pustili s koněm. Víš, lidé mývají problém, mi říct ne. Monsieur Gideon, nohy na stole, výtečná volba. Jean-Luc, co jsme si říkali o očním kontaktu? Oui, rozumím. Tolik vidliček jsem nikdy neviděla. A voda s bublinkama. Oui. Oh, parlez-vous français? Nemám tušení, co říkáš. Co dělá k čertu Mabel v novinách a ještě s tím zablešeným trpajzlíkem Gideonem? No jo, chodí spolu. Celý město si štěbetá o tom, že spolu dneska jdou na rande. Cože? Ten pidižvých randí s mojí neteří. Jak jim asi vymyslí bulvár jméno? Maybideon? Gideable? My Gidbeleon. Nevěděl jsem to, neřekla mi to a navíc jsem s tím nesouhlasil. Ale já tohle nestrpím. Zajdu k tomu mrňavýmu tchořovi domů a tam jim to zatrhnu. Teda, nebylo by hustý, kdyby vlez do skříně a musel se vrátit a projít.